party. Čau lidi, zdravím všechny motorkářské nadšence a chci vás pozvat už tento pátek na pěny večerku na motorkářskou party. Proč motorkářská? Protože se to jede v sobotu Kyjovský okruh a začneme to už v pátek. Naladíme se to nejlepší taneční muzikou, skvělými drinky na barech, sexy hosteskama. Taky pokud byste se chtěli vyfotit, budete mít k dispozici tady tyhle dva skvěle nadupané fechtly. A za mix jsem se na vás těší DJ Tibor a taky DJ Fanatik. Takže ahoj, pátek. Still jump the six in the morning. Table dancing, glasses of fashion.